Brácho, brácho, to je obsazený. Obsazeno. Hej, to je moje! Jak, kámo, kde jsem? Jsem ve fitku, pumpuju. Ten milion jsem říkal poslat na účet. Na účet jsem říkal. Kámo, jistí mě, jo? Pojď. Pojď nahoru. Poslední. Hej, kámo, počkej, dáme nejdřív fotku, ne? Hej, tam jsou ty svaly. Teď kámo, máme fotku, jdem dobře. Ne, zabili jsme to. Jdeme. Kámo, na tady to se vy sedatí říkám. 80% jsou jenom supplementy. No, to je ono. Kámo, protein, vole, to je to důležitý, kámo, žádný cvičení. Takhle to je přímo do svalu, vole. No, že mi hotovo. Díky za trénej. On dělí, kámo, čo? Tlak 110, všechno dobrý. Krevní tlak, check. Už jen 140 opakování pro optimální spalování kalorií. Optimální spalování aktivováno. Čus, kámo, co tady dneska? Jsem byl ve fitku, se pojde na Facebook. Ne. Tak jsem to konečně stihl na trénink. Neuvěříš mi, co se stalo, včera jsem šel do klubu. Nepustili mě tam, ne? Jako já nevím proč, ale to vůbec nevadí. Posloucháš mě? Hej, chlape, já to balím, tak čus. Hej, známe se vůbec? Se tady věšíš ty opice. Blej, záda, vole. A já ti to ukážeš, co dělá. Rovný záda, kámo, rovný záda. Lopatky k sobě, to je ono. Když cítí, tak tam ten biceps praská. No zaber pořádně. Procítěně. Loket zafixovaný. Lopatky k sobě. Tak, a podrž to tam. Přesně 90 stupňů, jak jsme si říkali. Ale dělej tady Tarzana. Ale prosím tě, mohl bych si vzít tam ty 15? Snad cvičím. Můžu si počít ty 10? Co za brány, ne? Hotovo! Konečně! Kámo, vidím, že tohle je leg press, to je na nohy. Vidíš nohy v klubu? Ne, nevidíš. Dneska večer, one club.
Ne, nepotřebuji pomoc, to je v pohodě, přesně moje váha. Tak jo, právě jste viděli 15 typů lidí ve fitku, jsme u konce vyrážení. Určitě chceme poděkovat všem, co se zúčastnili, ať už to jsou kluci z EKV, jejich kanál v popisu, super videa děláte kluci, nebo Pstruh, který tam si zařval v tom fitku. Zároveň jsme rádi, že vlastně Jeremy Sport, což je to fitko za náma, nám umožnilo natáčet v těch jejich prostorách, kam teďkon vlastně chodíme pravidelně s klukama cvičit a vyhovuje nám to. Chodíme tam rádi. Tak my se uvidíme u příštího videa, my si dáme ještě jeden, dva drinky, co jiný, co myslíš? Jo, dáme na té recepci, doufám, že to je zadarmo. Nějakou vodku nebo něco. Tak jo, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se hezky, zatím čau!